Litoměřické divadlo Karla Henka Máchy uvedlo představení, na které se asi mnoho diváků předem velmi těšilo. Bravurní komediální one-woman show Simony Stašové Shirley Valentine provází od své premiéry v roce 2008 jen samé superlativy. Hra bývá neustále vyprodána a i po desítkách repríz jako by nestrácela nic ze svého kouzla, naopak časem zraje jako víno. Herecký koncert o hledání sebe sama naplnil divadlo i v Litoměřicích. Je to starnoucí ženský, která dává návod právě těm starnoucím ženským od těch 45 a dál, jak využít svůj vlastní život, jak nepropásnout ten zbytek toho života, co nám tady ještě zbývá. Jestli jsem to já, možná, že jo, možná, že trošku jo, protože ty ženský, který na to chodí pořád dokola a dokola, chtějí si to se mnou zopakovat, chtějí to pořád slyšet, ty krásné myšlenky, tak možná oni mají pocit, že jsem to napsala. A nebo že si to vymýšlím, ale já jsem to nenapsala. Ale cítím to tady v duši, že to tak je. Říká se, že když překročíš 40, začneš mít pocit, že všechno pěkný už je za tebou a lepší už to nebude. Shirley Valentine je jméno dívky, kterou ta současná 40-letá matka rodiny a manželka počestného občana už dávno není. I když se musí starat hlavně o to, aby život její rodiny žijící v Liverpoolu běžel ve vyježděných kolejích, sny a touhy té dívky, kterou kdysi byla, v ní zůstávají. Snad i proto podlehne návrhu své kamarádky a udělá něco, co se od ní neočekává. Odjede na dovolenou do míst, kde se pěstuje vinná réva, do Řecka. A tam začíná nový život, nové dobrodružství, všechno to, co už považovala za ztracené. Bravurní komedie o hledání vlastní identity z dílny známého britského komediografa Willy Russella je určena nejen všem ženám středního věku, které pomalu ztrácejí životní elán, ale i všem divákům, kteří mají rádi dobrou zábavu. Skvěle napsané monodrama jako ušité na míru hvězdy městských divadel pražských Simoně Stašové režíroval Zdeněk Kaloč. Inscenace vznikla ve spolupráci s filmovou a divadelní agenturou.